Fočus. Já jsem Ďábel a vítám z mého nového rád, tentokrát to je tady ze hry Warmax, jo. Je to prostě další z těch her, jo, a je to takový, dá se tomu říct, upgrade z Literia, kde o to, že prostě, tady si napíšu jméno, jde o to, že prostě taky takhle jezdíte hadíkem normálně, jak ve Literiu, zvětšuje se taky normálně, musí do vás takhle najet, abyste ho zabil, ale prostě máte tu tady dole, jak si můžete všimnout výhody, když kliknete kvěčko, tak to máte speed, ale to se dá používat i levým takhle. Dál tam máme Včko a to je stop, že zastavíte čas a prostě třeba se nějak můžete vytočit. A Ečko, že můžete projít prostě nějakým, když třeba budete na mále, tak kliknete Ečko a projedete tím hadem, který by vás teoreticky zabil. Může to být nejvíc 500 lidí a já jsem teprve 390, ale pohodka jinak. Takže zkusme se trošku nějak naexpit. První má 35 tisíc. Tak ten mě dobře udělal. Délka 70, tak to asi 70 vteřin, ne? Místo 366 to je nice, tak to bych chtěl nějak troufnout. Ale co jsem chtěl říct, vždycky tu budou většinou střihy, jelikož prostě jak tak nemůžete všimnout, vždycky když zapnete hru a vždycky když umřete, tak prostě vám skočí reklama. Takže vždycky když umřu takhle, tak tady budou střihy. A čo se, prostě ne, já jsem neměl spít, takže jsem se nemohl to, no nic nevadí. Já bych chodil tady u toho velkého, který je nebezpečný. Rekt, kámo. Oh, Dale, haha, tak to jsi nečekal, co? Já jsem, já jsem to totiž taky vůbec nečekal, protože já jsem si říkal, to jsem malinký, já musím mít speed. Rekt! Já prostě jsem si říkal, já nemám speed. Já prostě, ne, a prostě pak jsem dostal speed. Ty, hajzle. Tak kámo, ten nás úplně jinak dál, hej. Počkáte, jak délka 848? Co to tak dlouho jsem nehrál přece? A místo 92, já jsem byl fakt 92, to jsem si nevšiml, že se kouknu. Bezplatné skiny. My si můžeme vybrat skiny. Hej. Tady je to nejlepší. Trump? Dáme si Trump? Ne, nedáme si. Deutschland? Ne, Deutschland taky ne. Tak tady ten hustý, ale já chci nějaký ďábelský. Nějaký, který by byl prostě. Je tak ten červený byl hodně dobrý. Tak ten modrý se mi... Pozor. Sdělte informaci o hře. No, tak to nic. Vůbec nebudu nic sdělovat. Tak, nice. Ale jak se tady si... Hrajte spolu s kamarády, to je jedno. Jak se tady prostě si mohli všimnout toto, tak to by mě zajímalo. Napište mě určitě do komentářů, co to znamená tady vždycky to. Pouze 514, tady to může být jenom 500. Hej, ale... Co se mi na tomto líbí, tak nevím, jestli to jde vidět, prostě v náhrávě nebo tak, ale ta hra se mi skoro vůbec ne... já mám fakt ten skin. Nebo můžu zabít sám sebe, to bych taky zkusil. Ale nebo odbočovat, co se mi na téhle hře líbí, tak to je to, že se mi moc neseká, nevím, jestli to nahrávání sebe seká, ale tady prostě ve hře se mi to vůbec neseká. Kam budem kámoši, můžu se zabít, nemůžu. Takže to je nice. Já jdu pryč od tebe. Pojďme tady víc do středu, tady jako ve Slytheru, tady máte taky mapku. A já bych chtěl použít nějak tady ten efekt stop. To je od toho, co se můžeš požádat od té doby, jak jsi vysoký, velký. Teď jsem vzal něco hustýho. A jsou tu, a ještě jsem zapomněl říct nějaký ty, no prostě, jak bych to nazval, nějaký upgrade, že prostě tady třeba můžete mít oddálení obrazovky nebo tak, nejsou to cheaty, je to tam prostě dané v té hře, takže když se mě oddálí obrazovka, tak to bylo tím. Už můžu Včko, dvojitý, nice. A jestli to trošku nějak pobereme. Nech to. Dale. Já nechci jít. Ten byl celkem malinký. Už jsme 150 druzí. Paráda. Jak chtěl. Vůbec. Tady je jinak velký. Já mám daný prst na tom Včku, takže jako... Paráda. Já jsem si říkal, že on pojede rychle a že ho sundám prostě, že oni oba pojedou rychle a já oba sundám prostě, ale ne. On tam tedy se dobře vytočil, takže jako na 159, takže to musíme, já bych chtěl být v top 100. Už jsem byl asi, ne, nebo já nevím, ale chtěl bych jít v top 100, abych to jako sám viděl a pak bych chtěl být třeba, hnedka, koukejte, vidíte, vám to všechno vyžeru. Zabijte ho někdo,
A vidíte, tady ten použil Ečko. Takže teďka prochází tím. O, ještě prochází, jo, tak to je kámo. Bys chtěl, co? Bys chtěl. A čo, jak všetci chodí okolo toho velkýho. Já jsem přímo, ne, nejsem přímo u středu. Jak dlouho to máme? Jo, tam to je, jak dlouho máme ten speed. Teda to oddání, pardon. Ale je to celkem dlouho, jo. Na mě kašle. Ne, já potřebuji najít už něco, kde prostě se někdo rozseká. Tady ti dva by se mohli porektit. Sundej ho, neštuj se s ním. Pojď, pojď. Oh, nice. Ah, teď si prostě říkal, on to zatočí, on prostě nepojde rovně a on jel rovně a sundal mě. Takže jako fakt toto. Oh. A hodně mě štve tady ty reklamy, hodně. Čmajs. Hej, zase jsme, magnet, hustý, ten jsem ještě nikdy neměl. Co to dělá? O, ono by to, hej, tak teď bych chtělo, aby někdo umřel. Ty tě! Děláš si srandu? Tak dobře, ne, já se nemůžu rozčat, teď se, prostě jsem si říkal před videem, tyjo, dám si nějakou oddechovku, která ve foje. Přijdu ze školy, zapnu na čas a říkám, tak něco natočím, nějakou hru, nějakou kamesku prostě po dlouhé době. A ne, já, nebudu se rageovat. Let's go. Jsem přímo u středu. Já bych chtěl už použít to dvojitý V. Hnedka jak ho dostanu, tak ho použiju. O, mám 24 bodů, paráda. Potřebuji 9000. Easy. Rip. Oka, homo, tak ten ho jinak sundal. No a zkusím se teďka nenervovat a fakt se zkusím soustředit, takže když občas nebudu mluvit, tak se omlouvám. Ale já se jdu soustředit. Sorry, ká. Ty vogo, tady se to seká, Leono, to není možný! To se sekalo jak prase, normálně, to se začalo sekat a ty tam byli všetci, normálně, to se nedalo vytočit. Já normálně vodem, já si normálně na XP trošku jedu pryč a normálně, hej, zkusím se na XP někde bokem, já půjdu ke kraji a nebudu prostřed. To je možný, už. Normálně bych se nedivil, kdybych teďka začal řvat prostě. Co? Oh, co to bylo? Tak to byl jiný. Marty? Však to je ten youtuber, ne? Já budu u něj. Třeba budu ve videu. Já jsem tam hledat ještě TV, já jsem hňup. Taková reklama, by Vormax, jo. Nikam mi neodcházej. Kam jedeš? Marty! Tady seš. Ahoj. Marty! Marty! Pojď sem! Hej, tyjo! Oh. No tak teď jsme v prdeli. O, nejsme. Oho. Začal jsem Martyho, ne. Hej, ty jsi hrozná vyžírka. Rusák nějaký hnusnej. Jak se všetci u těch velkých, hej. Nesekej se. O, můžu použít Bčko, já jsem říkal, že to chci použít. Co to bylo? To buď jsem použil to Bčko, nebo se mi to seklo. Prosím. Oh, lag. Ne. Ečko! Hej, jo, vy můžete aj pravým speedovat. Takže nice, jak jsem na začátku říkal, že jenom levím. Q a levý, tak můžete aj pravým. Tady to nesmíte, tady to hnusný. To vám bude ubírat pak životy. Už jsem stay? Nejsem stay. Oh, nice. Díky bro. Už jsem 100, prosím. Yes, jsem ve stovce. Pojď. Pojď. Hej, já mám tisícovku a desátý má 8000, no tak to nic. Tak to je dost jako trapný. Já bych chtěl najít už to oddalování. Prosím. O, tady je jinak velký. Už dlouho není a teďka umřu.
Ne, toxický. Je fakt zajímavé, co se stane, když sežeru toho toxickýho. Mám to sežrat? Jo, jdu do toho. Přidává mi to body? Ne, ono mi to ubralo. Hej, ono mi to normálně ubralo. Hej, běž pryč. To si dělal! Tam, tam se to mě točilo, ty vogo. A nevadí, já jsem počasný, že mě zabije, ale ne, že tam ten. O 60, hej, to bylo nice. Nevadí, já bych si teďka dal fakt úplně poslední hru. Protože v top 100, dejme tomu, jsem byl. A teďka bych si fakt dal jako takovou úplně, no, odreagovací, ne, prostě budu se určitě rageovat. Ale prostě takovou hru, že pohodka, teďka bych to chtěl nějak udělat. Ale ne, hnedka umří na tom prvním, hlavně to ne. Už můžu dávat stopku, jo. Ha? Budu policajt, budu dávat stopky, budu na benzínce, tam je stop, zastavíš, nezastavíš, máš pokutu. Ej, budu se s tebou štvát, budu přísný policajt. Pojď, pojď. Oh fuck. Oh fuck. Jdi do pytla. Tady se to ničí, ty vogo. Já nesmím umřít. Umři. A to by bylo to všechno. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like. Tato hra mě jako že na začátku, já jsem se nerozehřel, já jsem hnedka zapl nahrávání a prostě hnedka jsem šel hrát. Ani jsem se jako v životě jsem to hrál jednou nebo dvakrát, ale jinak jako normálně jsem to neskoušel. Takže jako celkem úspěch bych řekl. A hej, ten malý žirovinu. A já nevím, když vždycky natáčím kamesky, tak to nemá tak velký úspěch jako třeba vlogy nebo tak. Ale pokud byste chtěli další díl nebo prostě nějakou gamesku a tak ještě, klidně i Minecraft, teďka bych třeba chtěl natočit po dlouhé době, tak určitě hoďte like a já nevím, když tu bude, jelikož gamesky nejsou takhle vaše oblíbená série, tak když tu bude přes, budu hodnej, když tu bude přes 10 lajků, tak na 10 prostě lajků by bohatě stačilo, takže když tu bude kolem 10 lajků, tak natočím další díl, protože tato hra mě fakt nehorázně začala bavit. A když by to mělo jakože třeba fakt jako mega raketu, když by to mělo nehorázně hodně zlídnutí a nehorázně hodně lajku, tak bych prostě třeba si pak už dával, pozval třeba hosta nebo takhle a pak bych třeba dával challenge nebo tak. A mohlo by to být třeba zajímavější, ale jinak takhle prostě, jak už jsem říkal, jak to bude se dát, jako natočím druhý díl. Teďka zatím se mi daří, to jak to komentu, prostě musíte, hej, jak formulujete a prostě nesoustředíte se. Já jsem se prostě soustředil a prostě pak mě to aj vynervovalo, ale když prostě mluvíte a takhle nesoustředíte se, tak pak třeba když umře, tak nevím, jestli na to bude třeba jedno nebo tak. Ale já bych to ještě takhle dohrál, teďka už bych to asi ukončil a do té doby, když umřu, tak mám ještě dám teďka nakonec timelapse, jak jsem to prostě dohrál. A uvidíme se u dalšího videa. Ryb. Tak teda hledím. Čus. Faster than a boat, faster than lightning. We are the farmers.